Jo, tak já tam jdu ještě jednou. Jo, já ho dám, koukej, hele, teďka to bude, koukejte na tu C4 akci, jo, koukejte. Koukejte, ta. Ty vole. Ty vole, mně se to nepovedlo, kluci. Vůbec se mi to nepovedlo. Ale je to na nahrání, protože to byl tak jako spackanej výsadek. To bylo normálně, jak kdybych byl Rusák. Dám save. Short click.